Šmoulové, teletabís, upíři, čerti, zvířátka a spousta dalších různorodých masek se sešla na maškarním bále, který se konal v sobotu v Markvartovicích. Květinové děti obdarovali každou příchozí dámu krásnou vonavou kytičkou. Je to první maškarní ples, který pořádá naše zájmová skupina Menfen, přezdívaná Suchá dolina. A je to vlastně prodlužování našich aktivit, které v obci Markvartovice děláme. Máme všechny pozvané lidi, kteří jsou to hlavně všichni naši známí. No a doufám, že se všichni budou dobře bavit. O zábavu se starala kapela Steel a taneční parket nikdy nezůstal prázdný. Bohaté tombola čekalo na své nové majitele spousta krásných věcí. Jsou tam ceny od sponzorů, hospůdky na návsi vedle obecního domu v Ludgeřovicích, restaurace a spoustu dalších. Hosté se mohli těšit na různé druhy alkoholu, domácí spotřebiče a ten nejšťastnější si odnesl digitální televizi. Vlastně i ti hosté, kteří tady jsou, přinesli nějaké dárky do tomboly. Ku podivu se nikdo nebál chodit k baru, kde obsluhovali arabští barmani. No nic moc zatím, nic moc, protože tržba není. Ale doufejme, že se trošku zpráví a že začnou tady více pít, až to půjde. I přesto, že se hladová upírka mlkně rozhlížela po hostech a cenila své špičaté zuby, byl nakonec počet odcházejících hostů roven počtu hostů příchozí. Masky jsou nádherné a všichni se mi líbíte, proto jsem tady. Vybral jsem si to, protože jsem od malička chtěl být za jednu z masek z Teletubbies. Začíná to dobře a já myslím, že to bude až do rána pokračovat. Ne z hlasu církve, ale ze srdce svého. No určitě budeme hodnotit jako nejlepší masku. Určitě ta nejlepší maska něco vyhraje. Kapacita je naplněná, bylo ještě dalších hodně zájemců a už jsme nebyli schopni pokryt poptávku. Z Markvartovic Hana Grigarčíková.